Dobrý den, vítejte v Bihařovicích, malém městysi se 377 obyvateli, který leží 18 km od Znojma na státní silnici směrem na Rouchovany. Jméno Bihařovice je odvozeno od jména Bihař, používaném u vojska pro posla. Je možné, že v počátcích vesnice již ve 12. století se jednalo o vesnici vojenských poslů. V roku 1627 celé městečko zhořelo i s kostelem svatého Václava a v první polovině 19. století patřily Bihařovice k panství Tavíkovice. V obci najdete barokní kapli svatého Václava, znovu postavený gotický kostel svatého Václava a římskokatolickou faru. Připravil jsem pro vás do prodeje vícegenerační rodinný dům. V prvním nadzemním podlaží je bytová jednotka 4+1 určená k rekonstrukci. V druhém nadzemním podlaží je bytová jednotka 3+1 po kompletní rekonstrukci. A v třetím nadzemním podlaží v podkrovních prostorách jsou v současné chvíli dvě místnosti a je možnost dostavby bytu na 4+1. Ze stupní chodby se dostanete do schodišťového prostoru, který propojuje tři na sobě nezávislé bytové jednotky. Na stejném parcelním čísle, jako je vícegenerační rodinný dům, je na zastavěné ploše 68 metrů čtverečních budova bývalé sýpky se čtyřmi nadzemními podlaží, která se nabízí k přestavbě podle vašich představ. Na vedlejší parcelním čísle, v zastavěné ploše 108 metrů čtverečních, najdete v současné chvíli garáž a dílnu. Tento objekt však může sloužit k přestavbě na garáže pro všechny obyvatele vedlejšího domu. Zaujala vás tato nemovitost? Zavolejte mi. Jsem makléř ze Štatlu a plním vaše realitní sny.